naši staré Křečany, je mi velkým potěšením vás znovu po roce vidět a znovu se s váma setkat. Já bych úvodem teda předal slovo našim drahým hostům a přeji vám hezkou zábavu, potom ještě se budu vyjadřovat k dalšímu programu já, takže přednost dávám hostům. Liebe Freunde, Herr Bürgermeister begrüßt Sie alle recht herzlich und freut sich, dass er euch alle wieder mal nach einem Jahr wieder sieht. Will jetzt das Mikrofon den Gästen von Deutschland übergeben und dann will er weiterhin noch was sagen. Als allererstes, bevor es losgeht, möchte ich in unserer Mitte den Herrn Pfarrer Marschner aus Zittau begrüßen, gleichzeitig die beiden Chöre aus Zittau und aus Radebeul mit dem Herrn Grellmann als Leiter und der Frau Tietze. Wir werden Sie ja heute Nachmittag nochmal hören und ich werde dann auch nochmal ein Wort des Dankes sagen. So, nun allgemein, guten Tag, dobr den. Verehrter Herr Bürgermeister Moravec, sehr verehrte Eingeborenen, wie es so schön heißt, verehrte Gäste, wir freuen uns also jedes Mal, wenn wir hier bei Ihnen zusammen sind. Wir werden freundlich und nett aufgenommen. Dafür möchten wir uns jetzt im Vorjahr schon bedanken. Nejprve bych chtěla uvítat pana faráře a oba dva sbory pěvecké, které jsme slyšeli dneska při mši v kostele a ještě uslyšíme odpoledne na benefičním koncertu. Vážený pane starosto, vážení hosté, vážení rodáci, jsme rádi, že se zase tady vidíme a všichni se setkáme, pohovoříme a všichni jsou srdečně vítáni. Ganz besonders freuen wir uns jedes Mal, wenn unsere begonnene Aktion der kleinen Schritte, nenne ich die mal, so viel Erfolg zeigt, was jeder ringsherum in Ehrenberg sehen kann. Obzvlášť mám radost, když se podaří naše akce malých kroků, se tomu říká, možná, že víte, co to obnáší. A ta akce malých kroků je, doufám, také v obci Křečany vidět. Ich möchte nicht politisch werden, aber eins muss ich sagen. Der Wahlkampf in Tschechien. Wer den verfolgt hat und es dann gehört hat, die Deutschen sitzen schon auf gepackten Koffern an der Grenze und warten nur, dass sie wieder rüberkommen. Da möchte ich hundertprozentig sagen, das glaube ich auf keinen Fall. Chtěl bych zůstat apolitický, ale něco si nemohu odepřít, co prezentují média, že Němci už čekají na zbalených kufrech, aby se sem vrátili. Prosím vás, nemusíte se skutečně nikdo obávat, tohleto v úmyslu doopravdy nemáme. Wenn wir auch oft durch Ehrenberg fahren, um unsere alte Heimat zu besuchen, so braucht sich keiner zu verstecken oder die Häuser zu verschließen. Keine Angst, das ist ein wahres Wort, wir kommen nicht mehr zurück. I když často projíždíme obcí Křečany a rádi, tak nikdo nemusí před námi zavírat dveře, zamykat a nemusí se ani schovávat. My doopravdy se nemíníme už vrátit. Wir freuen uns nur, wenn wir Ehrenberg sehen, wenn Ehrenberg wieder aufblüht. Und das können wir nur unserem Herrn Bürgermeister Moravec bedanken, verdanken. Und natürlich auch seinem Gemeinderat, da er ja auch nicht alles selber macht. Wir möchten ihm also nochmals alles Gute wünschen und uns recht herzlich für den Empfang und die Aufnahme bedanken. Wir haben Ihnen etwas mitgebracht, ein Gästebuch,
Alt-Ehrenberg. Und hier kommt noch ein kleiner Pfeil rein, damit es verschlossen ist. Und innen drin hat jeder unterschrieben. Und wer gerne noch unterschreiben möchte, der kann es noch tun. Das ist dann im Anschluss für Sie. Máme opravdu jenom ty nejlepší úmysly a máme radost, když obec Křečany vzkvétá. Děkujeme všem občanům, kteří tady žijí, ale samozřejmě nejvíce panu starostovi Moravcovi, ale celé obecní radě. A přinesli jsme takovou knihu, upomínkovou knihu, 13. setkání v Křečanech. Jsou tam podpisy všech účastníků, kteří tady včera, dnes byli. Děkujeme panu starostu na památku. Wir lassen es noch liegen. Wer noch unterschreiben möchte, kann noch unterschreiben und dann übergeben wir es dem Herrn Bürgermeister. Dankeschön. Necháme tu knihu ještě k dispozici. Kdo by se chtěl ještě podepsat, tak ještě neučinil, tak se podepište a pak ta kniha tady zůstane u pana starosty. Děkujeme. Takže ještě jednou já bych vás co nejsrdečněji přivítal v obci Staré Křečany. Der Bürgermeister möchte Sie alle noch recht herzlich im Ort Alt-Ehrenberg begrüßen. Nevím, jestli znáte můj politický původ, ale jsem apolitický, tudíž nejsem členem žádné politické strany. A abych reagoval na naši politickou situaci, tak čistě z hlediska apolitického člověka patříte k minulosti a současnosti obce, protože to je nedílný navázání těch tradic, které tady jsou. Der Bürgermeister sagt, er weiß nicht, ob er seine Herkunft kommt, aber er spricht, er ist apolitisch und er behauptet, dass eben ihr immer wieder zu der Geschichte und zu diesem Dorf gehört und eben sich damit beteiligen kennt und immer wohl begrüßt seid. Ale abych se vrátil k dnešnímu dni, dovolte mi, abych využil této příležitosti. Všem vám poděkoval za návštěvu v obci, zvláště pak bych chtěl poděkovat a vyzdvihnout spolupráci se zde přítomným vedle stojícím panem Henčlem, který vlastně svojí aktivní činností se podílí na tomto našem setkání i vlastně na té přípravě. Nochmal herzlich begrüßt und Herr Bürgermeister möchte hauptsächlich auch den Herrn Henschel recht herzlich danken, der dieses Treffen alles organisiert und dabei beiträgt, dass eben die Entwicklung zwischen uns gut vorangeht. Teď bych se vrátil k takové rekapitulaci, abyste viděli o činnosti naší obce. Takže obec během uplynulého roku, co jsme se neviděli, tak předpokládáme, že dojde k rekonstrukci naší základní školy ve Starých Křečanech, kdy jsme sehnali dotaci od Ministerstva životního prostředí a jestli předejdeme těm známým byrokratickým krokům, tak bychom úspěšně měli v průběhu letních prázdnin do podzimu udělat novou fasádu na základní škole s výměnou oken a výměnou zdrojů tepla. Tím pádem by začala etapa rekonstrukce naší základní školy, která jistě je tady v obci potřeba. Jetzt noch zu der Tätigkeit in diesem Ort. Es wird in Ferien wird mit der Rekonstruktion der Schule in Alt-Ehrenberg begonnen. Es soll die Fassade neu gemacht werden, es kommen neue Fenster herein und dann soll auch die Heizquellen sollen gewechselt werden. Es ist gelungen, Fördergelder zu bekommen vom
Ministerium, Umweltministerium. Und das ist eben dann der Anfang von der Rekonstruktion dieser Schule, die eben auch noch im Ort gebraucht wird. Abych navázal na tu naši spolupráci, která si myslím, že nese kladné výsledky, provádíme i základní údržbu zeleně a vidíte, že ta dopravní infrastruktura je v obci ještě dost špatná, takže to řešíme s Ústeckým krajem. Bohužel nás pustili povodně a touto cestou bych chtěl poslat nějaký takový posílení těm lidem, kteří se vlastně stali takovými oběťmi těch záplav, ať je to vlastně v Čechách, v Německu, anebo v Evropě. A tímto bych chtěl vlastně poslat takovou posilující zprávu pro tyto lidi. Bestimmt schon gesehen haben, dass die Wege hier im Ort noch nicht so in Ordnung sind, aber durch die Hochwasser sind auch wieder Schäden entstanden und da möchte der Herr Bürgermeister allen, die durch die Hochwasser geschädigt wurden, auch in Deutschland, auch in Tschechien, irgendwie seine Unterstützung oder seine Teilnahme bekannt geben. I naše obec Staré Křečany se dostala do problému minulý týden sobotu, kdy jsme byli ve třetím stupni povodňové aktivity ve stavu ohrožení a Mandela nás tady trošku zlobila, ale myslím si, co se týče vyhodnocení celé té situace, tak jsme dopadli na výbornou a velice dobře a ty škody v rámci obce budou minimální nebo nižší. Vorige Woche am Samstag hat das Hochwasser ein bisschen in Allerenberg Probleme gemacht. Es wurde die dritte Stufe veröffentlicht, aber es ist dann schnell wieder zurückgegangen und da sind die Schäden also minimal. Já bych to ukončil a budu se těšit na další setkání a na další spolupráci a touto cestou bych chtěl poděkovat za tento nádherný dar, který jistě bude na obci Staré Křečany k dispozici a rád se s vámi setkám i mimo tuhle oficiální, mimo toto oficiální setkání, akorát bych poprosil v případě, že pojedete do obce Staré Křečany, abyste to signalizovali dříve, abych si nějak udělal prostor a čas, protože opravdu toho máme v té obci dost. A ještě jednou vám přeji hezký den a hezkou zábavu a hezky se bavte v obci Staré Křečany. Herr Bürgermeister, ich möchte zum Schluss noch allen bedanken für die Teilnahme. Es besteht auch die Möglichkeit, wenn Sie durch Hallerberg durchfahren, nicht bei so einem Anlass Hallerberg besuchen. Sie können auch sich anmelden und ist jederzeit bereit, Sie empfangen, wenn er im Ort ist. Und er freut sich immer über die Zusammenarbeit zwischen beiden und das hofft auf eine weitere Zusammenarbeit. Vielen Dank. Ani vám nepájte, ale ním rád.
freue mich über die rege Teilnahme am Benefizkonzert. Begrüße die zwei Chöre, A, den Christus König Chor aus Radebeul unter der Leitung von Frau Ulrike Dietze und hier unter der Leitung von Herrn Bernhard Grillmann den Chor Maria Heimsuchung aus Zittau. Ich glaube, so wie wir es bisher gehört haben von den Proben, es wird ein besinnliches Stündchen. Und ich habe auch gehört, es gibt einzelne Instrumente von oben. Weiß nicht, ich glaube, Frau Dietze wird da wohl ein bisschen dazu beitragen. Ich wünsche gutes Gelingen, viel Erfolg und Ihnen viel Freude. Besinnliche Stunde. Danke. Mitten am Tag, jetzt still.
Grellmann, ein tschechischer Blumenstrauß, und bei der Frau Tietzes, die wahrscheinlich nach oben ist, wir sehen uns gleich, Frau Mari. Es war mir eine Freude. Yeah.